Edelem hamarin gyertől egy hamarin, neki edelem setán. Gyertől. Kosszát. A nechal brně se teda. Vezete 9.94. A už je to také dvojce nám pětadla kůr, protože se teda první přetážka, přetážka číslo 1, potom R1, R2 a R3. Já jenom bych chtěla upozornit, že na opracovišti je starta u toho spadlého kmene a je tam i plán parkouru, takže můžete je tam dojce dalšího pokračování vyloučena v rámci tréninku. Takže na start René, Antonína Součka z Renéma, připraví se Denisa Hrdličková a Markéta Jirku. Děláka,